Deodorantem opravdu nešetřím. Vždycky ráno si nastříkám celkem solidní dávku do obou podpaží. Přijde mi, že když se stříknu jen trošičku, tak ten můj mega smrad pronikne do nosů lidí kolem. Přece jen jsem smradlavá chlupatá opička. Nikdy si nerozvazuju tkaničky u bot. Vždycky se obouvám rychle, jak superhrdina. Když čurám do pisoáru někde na veřejných záchodech, vždycky si stoupnu šikmo, i když kolem třeba vůbec nikdo další není. Mám velkou závislost koukat na můj YouTube kanál na ty nejvíc sledovaná videa, pročítat ty krásný komentáře a radovat se z toho, že moje videa mají tak nepochopitelný velký množství zhlédnutí. Pokaždý, co si oblíkám ponožku a je na ní díra na palci, tak si ji dám na druhou nohu tak, abych si tu díru nezvětšil tím ostrým drápem od palce. No aby mi ta ponožka ještě nějaký ten pátek vydržela, že jo? Jsem perfekcionista. Jakmile si všimnu, že je na zdi pověšený trošku křivě obraz, tak ho musím okamžitě srovnat. Vždycky, když jim nanuká, tak si ho nechám v obalu. Nikdy ho nevyhazuju hned, jak třeba jiní psychopati. Nechci, aby mi tekl všude kolem. Teprve až dojím celý nanuk, tak vyhodím tyčku i s obalem do koše. Když krájím chleba, musím to dělat vždycky na tenký plátky. To samý platí i o čemkoliv jiným, co krájím. Šunku, salám či sejra. Musí to prostě být tenoučký. Přijde mi, že mi to takhle chutná mnohem víc a je to větší delikatesa. Vždy, když jdu na WC, nejdřív si umeju ruce a až potom se jdu vyčůrat. S mým banánkem se musí přece zacházet jako s jeho výsostí králem. Nemám žádný tetování, mám rád svoji tělesnou schránku neposkvrněnou. Bohužel až na tuhle mega jizvu na mý pravý holení z toho bejka. Ach jo, hnusná tetovačka. Když si do mikrovlnné trouby dávám polívku nebo jiný jídlo, tak si vždycky místo utěrky nebo kuchyňských chňapek jako normální člověk na horkej talíř vyhrnu rukávy u mikiny a beru to za ně. Dělám to takhle od malička. Pokaždý, co si umeju ruce, tak sklepu vodní kapky s rukou do umyvadla a až pak si utírám ruce klasicky ručníkem. Jakmile vytáhnu poslední trhací ubrousek, vrátím ho nenápadně zpátky a dělám, že nevím, že je poslední, aby to nebylo když tak na mě. No abych přece nemusel chodit pro nový balení ubrousku. Když už mě nějaký člověk na Instagramu přestane bavit a rozhodnu se mu dát unfollow, ale najednou uvidím, že je tam napsáno taky sledovat, okamžitě mu ten follow vrátím, aby mi pak taky nedal náhodou unfollow. V tu chvíli se cítím tak trošku nekomfortně. Ve svým autě mám víc uklizeno než doma v baráku. Nechápu jak to, ale až teď mi to ve 30 letech došlo. Neumím si prostě představit, že bych měl v autě jakýkoliv bordel. Sakra, jak může někdo dávat toaletní papír na záchodě obráceně tím papírem ke zdi? To je nekřesťanský, jak to tomu člověkovi nemůže vadit? Jedině takhle dávám hajzel papír na záchodě já. Vždy co hraju fotbal, sundám si kopačky a uvidím tam, že mám na obou palcích obří díry, tak mám strašně příjemný pocit uspokojení po každý, co tyhle ponožky vyhazuju do odpadkáče. Vždy, když si jdu napustit vodu do skleničky, tak se u umyvadla nejdřív pořádně napiju, abych ty vody potom měl co nejvíc a nemusel tak často chodit dopouštět další vodu. Když vidím na zemi špatně srovnaný boty, třeba že levá není upraví, ale jsou obráceně, tak je musím okamžitě dát správně. Fakt nechápu ty psychopaty, co si to dovolí dát takhle. Vždy.
vždy, co jdu na záchod a sednu si na trůn, tak si automaticky do ruky beru telefon. Kvůli tomu taky strávím na záchodě klidně i hodinu. Pokaždý, co si beru před supermarketem nákupní vozík a je v něm nějaký zatracený leták či igeliťák, okamžitě ho nenápadně hodím do jiného vozíku. A dělám, že nic. Už hodně dlouho nemám rád na svém těle žádný hodinky, náramky, řetízky či náušnice. Přijdu si s tím na sobě jak v nějakým vězení, takovej svázanej, fujky. Když mi trošku odrostou vlasy, tak si rád hraju s jejich konečkama. Je to hrozný zlozvyk už od času, kdy jsem byl mikrotarásek. Dělá mi to prostě dobře, ale ztrácím u toho strašně moc času a nesoustředím se na nic jinýho přitom. Točím? Teď budu cákat na objektiv a na kameramana, hoši. To si užím. Tak. Tak. Super. Co vás prška dobrá, ne? Jo. Co? Ty mi točíš? To je špinavý, nečuji na to. Schovej to. On jde odorant. Ještě jsme ho tady nastříkali všude. Se nedá dejchat. Člověk se při natáčení napapá. Spadlo mi to na mobil, kurně. Já ho dneska měl. Mastný. Není vidět. Dobrý. Já spůjč jsem při natáčení nažeru zase. Dobrota. Co? Proč se vždycky něco poz... Proč to nevíde? Děláme polívku. Já umím vařit. Tak. Kopr. Mňam. Delikatesa. Napiješ se z toho? Jako fuj, jako jo, ale proč? Ach jo, pro fanoušky cokoliv. Ale spíš to dělám pro tebe. Mňam. Fuj. Ta pachuť, kámo, ty okurky? Kámo, že ten tohle čas padne do hajzlu. Já jsem to fakt tušil, že se to stane. Ono se to stalo, abych mohl být jak Michael Jordan. Čekal jsi to? Ne. Já jo. Dal se zeptat Stáňu, pojď. Stáňu, jaký je to mít youtubera v rodině? Byl jste. Proč? Obětní berák. Protože mi točíš, jak teda skám pod prsenky. Oh, sorry. Já jsem říkal, že je to na hovno být youtuberem. Točím, jak skládá pod prsenky, vidíte to? Tak jsem chodil do školy, takže chápu tyhle věci. A když tohle je pravá, tak palec je kde? Levo. Tuning ponožek u tarýho duma. Ideál. Vůbec to nevypadá, že to je nařízlý. Tam jsou dva? Ježišmarja, co to je? Já neumím si dát ponožku, kámo, chápeš to? Já se neumím trefit do koše.